Dobrý den, přátelé. Možná někteří z vás víte, že jsem před pár dny natočila video ohledně roušek, co se mi stalo, že jsem tam vlastně protestovala jednak s tím, že moje dcera má mít roušku a jednak s tím, že mě vykázala i policie. V podstatě jsem řekla pouze to, co se mi stalo a včera večer mi přišlo vlastně od YouTube, že jsem porušila zásady komunity. Prosím vás, absolutně nechápu, jakou zásadu jsem porušila, jaký zákon nebo co jsem porušila. Přečetla jsem se zásady komunity nejméně třikrát a chci říct, že jsem žádné zásady neporušila. Nic z toho, co by mohlo vadit, jsem neporušila. A přesto, že jsem pouze řekla to, co se mi stalo, tak moje video bylo vymazáno. S tím, že pokud neposlechnu a i nadále budu prezentovat takové videa, že můj YouTube kanál vymažou. Samozřejmě absolutně netuším, čeho jsem se dopustila. V dnešní době už se tomu možná ani nedivím, protože veškerá pravda, která je řečena, tak videa a všechno ostatní je mazáno z Facebooku, z YouTube a podobně a samozřejmě lži a podobné věci tady normálně plynou dále. Ještě bych chtěla říct další věc, protože čím dál více lidí se samozřejmě zaobývá tímto tématem, covidem a podobně, samozřejmě jsme vystresovaní. Chtěla bych říct, ať si věci ověřujete, protože na facebookové skupině jsem před chvíličkou viděla, že všechny školy od zítřka mají mít nařízené, že budou mít děti povinně roušky. Volala jsem i hned do školy, tam mi potvrdili, že to není pravda. Takže prosím vás, než budete vystresovaní, nejdříve si to ověřte. Já věřím, že pokud opravdu dáme hromadnou tu žalobu, tak jak jsem dávala na minulém videu pod stránka nebo na stránkách pana Davida Zahomenského, advokáta, můžete si najít www.davidzahomensky.cz. Pod videem dám odkaz, tam si to prosím stáhněte, ten formulář, můžete ho vytisknout, vyplnit a poslat a v podstatě budete pozváni jakoby další žalobce proti tomu, co se děje. Držím nám pěstí a věřím, že to zvládneme. Jinak pište do komentáře, ale jenom prosím pozitivní věci, abychom to spolu zvládli. Mějte se hezky, ahoj.